Dobrý den, dobrý večer vám všem. Chtěla bych vám poděkovat, že jste dnes přišli, protože věřím, že aspoň někdo není tak úplně lhostejný k tomu osudu těch 6 milionů. Víte, kdybyste měli přijít všichni se světýlky, abyste každému z těch 6 milionů věnovali jednu svíčku, jaké obrovské moře světýlek by tu muselo svítit. To je číslo, které si těžko představíme za každým z nich jednoho člověka. Holokaust byl skutečně nesmírná tragédie. Jistě byla to osobní tragédie i moje, protože povražděné prarodiče, příbuzné, kamarády mi nikdo a nikdy nemůže nahradit. Ale hlavně byla to obrovská tragédie pro židovský národ, protože kromě těch nesmírných lidských ztrát byli zavražděni ti, kteří po staletí nesli tu starou židovskou víru, židovské myšlení. Nacisté zavraždili zdroj celé té staleté židovské evropské kultury. A nejenom kultury, myšlení, filozofie, ale také k folkloru a humoru specifického. Ale víte, ona ta byla tragédie i pro celé lidstvo. Když si uvědomíme, kolik bylo zmařeno talentů, umělců, vědců, vynálezců mezi těmi 6 miliony, ale nejenom mezi nimi. Přece tím, že bylo vyvražděno 6 milionů lidí, tím byly vyvražděny i celé ty příští generace, které se z nich již nikdy nemohly narodit. A právě ta vražda budoucích generací je, myslím, jeden z těch největších zločinů, které nacisté tenkrát spáchali. Jsem ráda, že jsou lidé, kteří na to vzpomínají, protože dnes opět vidíme narůstat antisemitismus. Po válce jsme doufali, že holokaust je dostatečnou výstrahou, aby prostě podobné věci už se nestávaly, že je to dostatečná hrůza, aby si to lidstvo zapamatovalo. A přesto krátce po válce začaly pogromy v Kielcích, začaly soudní procesy proti Židům u nás a v celém východním bloku, procesy v Sovětském svazu. Ta iracionální nenávist, které říkáme antisemitismus, ta neskončila s holokaustem. A dnes, právě dnes to vidíme o to více, jak v celém světě znova zvedá hlavu tato nenávist. Přitom, když v roce 1923 byl napaden Izrael, tak místo, aby se celý svět postavil proti teroristům, tak začal stoupat antisemitismus a stoupá dál a dál. Takže proto jsem ráda, že aspoň někdo snad se pokusí jednou tuto iracionální nenávist zastavit. Apeluji na vás, na vaše děti, na vaše přátele. Prosím, udělejte jednou něco, aby tento antisemitismus skončil. A
vlastně nic víc říkat nemusím. Jenom takový malý citát jednoho filozofa z 18. století. Jeho jméno bylo Burke a on říkal: k vítězství zla postačí, když slušní lidé neudělají nic. Nestačí být slušný člověk, je nutno něco udělat. Děkuji.